Didn't know how we were
Máte s tím svým ještě na tom jede. Já vám pomožím, že to je špatně. Sadím se tím vyvědomím a ještě vám bude v době půjčit. Dobře. Takže páté místo. Shizu. Čtvrté místo. Kavalier Kinčáda Španěl. Třetí Mops, druhý německý kariér a vítěz dostává Pátezký cíl. Poznali jsme vítěze deváté skupiny FCI, právě se fotografují a pomalu vám představím rozhodčího, který nám posoudí následující soutěž o nejlepšího mladého jedince desáté skupiny FCI.